hraničáři. Viděl jsi toho motýlka, co tu poletoval? Mrkev? Mrkev gigant. Míšo, neviděl jsi mého motýlka? Co mám dělat? Stát tady na stráži? Ne, já musím chytat motýlka. Jako na vojně. Hraničáři mají službu těžkou. Hraničáři mají službu těžkou. Hraničáři. Nebo tě chytím. Co? Ty zapíráš, mě ale neutečeš. Počkej, já tě dopadnu. Zá
snažil se utéct, ale mě nemůže pláchnout. Mám ohlídat ještě něco? Tak se teda měj. Hraničáři mají službu těžkou. Brzy se uzdrav. Míšo, co je, jsi nemocný? Tak já budu doktorka. Dobře, že jsem přišla. Já vím, jak tě vyléčit. Tak, můj milý, napřed si tě prohlídnu. Tak, tak, tak. Co to tam máš? Už vím, v čem je problém. Ano, složitý případ. Pomůže pouze klidový režim. Lehni si, chlapče, lehni si. Dáme si čajík s marmeládou. Lék musí být přece dobrý. A nevstávej. Vážně jsi nevstával? Přesto pořád stůněš. No tak dobře. Musím si tě poslechnout. Tak, už to bude dobré. I tady všechno v pořádku. Božínku, ty jsi vážně nemocný. Nařizuju ti přísný klidový režim. Včera jsi byl marot, dneska jsi marot, nenudí tě to? No dobře, dobře, zkusím tě ještě prohlídnout. Ah!
nejpřísnější klidový režim. Skočím ti pro lék a vrátím se. Jak se poznali? Boom, boom, boom.
Kdo pak jsi? Ale ne! Už musím domů. Hrátky s vlky. Vyměníme Mášu za ledničku. Je můj. No to je dost dobrý. Tak, milí chlapci, jdeme se léčit. Co vás trápí? Pusu otevřít. Tak, co tam máme? Pisky, zoubky, jazyček, jejda.
všechno od nervů. Volali jste sanitku? No, musíme už vyjet. Tak šup, jdeme se léčit. Beru Mášu za sud medu, chacha. Paciente, neujíždějte. Aha. Paciente, zastavte. Přivezli jsme ti lék, Míšo. A šup, jdeme se léčit. Co je? Kam jdete? A co léčení? Vída, pacienti nám utekli. A tebe budu léčit medem.
Hele, Míšo, já to taky dovedu. Máš nádherné žíželky. A jak jsou mrštné. Míšo, už mi zabrala. A tobě je zabrala. A kdy zabere? A tady berou? A proč neberou? A kde berou? A kdo bere? A kde berou? A jak berou? A kdo bere? A takhle zabrala? Kdo říká, že nedějí se diví, naděje nám nesmí pohasnout. Na nebi je rybníček jak živý, jako rybky budou mraky plout. Na hladinu nasypej pár drobků, nevěř hlavu, že za smůlu máš. Třeba na ně chytíš zlatou rybku, o něco ji tiše požádáš. Bez váhání, ať má radost i tvůj kamarád. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.